V Jabkenicích nebude obhájce titulu Emil Hekele potrestaný kvůli dopingu. Přestože namítá, že odběr vzorku nebyl v pořádku, disciplinární komise je o jeho vině přesvědčená a uložila mu postih, který nejspíš ukončí jeho kariéru. Pozitivní vzorek moči odevzdal Emil Hekele v září na reprezentačním soustředění. Odběr z krve byl však negativní. Loňský mistr republiky průběh kontroly zpochybňuje. Možná 7 minut nebyl vzorek moči, který byl v lahvičce, která ještě nebyla zapečetěná, nebyl pod absolutní kontrolou dopingových komisařů. Z vašeho pohledu dopingová kontrola v tomto případě proběhla zcela standardně přítomnosti zkušených komisařů. 43-letý Hekele se proti 4letému trestu chce bránit. V sobotu ale obhajovat mistrovský trikot nesmí. Samozřejmě bych chtěl popřát tomu budoucímu vítězi, aby příští rok ten dres mohl reprezentovat v plné palbě a aby si ho užil a aby reprezentoval ten český národní dres.